Hezký den. U mikrofonu je Vlasta Suk a ve studiu po nějaké době opět vítám mé hosty, ředitelku z akciové společnosti Nevajgluj, paní Martinu Vrbovou. Dobrý den. Dobrý den. A taky jednoho z členů představenstva Nevajgluj, Tomáše Zimu. I vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den a díky za pozvání. V těchto podcastech řešíme cigaretové nedopalky. V minulých dílech jsme se zaměřili na vaši práci, taky na spolupráci s obcemi a dnešním tématem bude littering a nevajgluj. Prozaďte tedy, co to je littering, kdo jej způsobuje a co znamená pro životní prostředí. Littering je anglický terminus technicus, v češtině to znamená povolně pohozený odpad. Je to vlastně odpad, který buď vědomně nebo nevědomky odhazujete na veřejná prostranství, do přírody, bohužel do kanalizace a tak dále a tak dále. A tento odpad působí často estetický problém, protože lidé samozřejmě vnímají negativně nepořádek na ulicích a cílem té směrnice, o které jsme mluvili v minulých dílech, je zbavit města a obce onoho litteringu, který obsahuje dost často právě výrobky z jednorázových plastů, včetně nedopalků. Spousta lidí chápe, že ty nedopalky nepatří do přírody, ale myslí si, že do korálu ano, takže záměrně je tam hází. Ale to je taky špatně, předpokládám. Ano, bohužel to je taky špatně. A na to, co způsobují nedopalky, když se dostanou do odpadních vod, jsme se zeptali pana ředitele Sovaku. Sovak je organizace, která združuje provozovatele velkých čistíren odpadních vod na území celé České republiky. Takže když se dostane nedopalek do vody, do té odpadní, když ho hodíte do kanálu, Vesně. tak on s tou vodou doputuje do čistírny odpadních vod, ale protože je maličký, tak bohužel projde těmi česlemi, které jsou na začátku té čistírny a brání těm mechanickým nečistotám vstupovat dál a dostane se do těch odkalovacích nádrží a podobně, kde se z těch nedopalků uvolňují škodliviny obsažené z tabákových splodin nebo z, toho, z těch splodin z toho kouření a působí negativně na bakterie, které vlastně nám pomáhají tu vodu čistit. Druhým takovým dopadem je, že nedopalek se ale ani tak nezachytí v té čistírně a stává se součástím čistírenských kalů. A řada lidí asi ví, nebo možná neví, že čistírenské kaly se potom po úpravě používají jako hnojivo v zemědělství. Mm. Takže se ty kaly dostávají do půdy zemědělské a samozřejmě s nimi se tam veselé dostanou ty rozmočené nedopalky. No a nedopalky potom v té zemědělské půdě fungují úplně stejně, jako když to hodíte do přírody nebo prostě do parku a podobně. Rozkládají se postupem času na ony zmíněné mikroplasty, které jsme už zmiňovali vlastně v těch předchozích podcastech. No a mikroplasty můžou způsobovat různé neplechy, o kterých se teďka hodně mluví. Takže určitě není dobré házet nedopalky do kanálu, protože tím nikomu nepomůžeme, ani sami sobě. Jak se to vlastně zjišťuje, celá ta akce, ten výskyt těch nedopalků a dalších odpadů? Na to se nás často ptají obce, jestli musí v rámci toho svého úklidu počítat, kolik mají nedopalků v té vesnici. Tak samozřejmě nemusí. Výskyt nedopalků v literingu nebo respektive v těch uličních smecích, ale i v odpadech z odpadkových košů se zjišťuje odbornými analýzami. Mm -hmm. Ty analýzy pro nás dělá Univerzita Jana Evangelisty Purkyně ve spolupráci ještě s firmou Green Solution, která se tou tematikou také zabývá. A celá, celé ty analýzy v podstatě spočívají v tom, že v terénu se seberou vzorky těch odpadů, to znamená, ten odborný tým chodí ve vestách po parcích, ulicích, náměstích, zastávkách a podobně. A sbírá tam všechno, co najde na zemi. Mm -hmm. a sbírá se to na nějakým ohraničeným území, abychom viděli, jakout, jakého, jakou to má plochu. Pak se všechny ty odpadky sebrané odvezou. Většinou spolupracujeme s odpadovými firmami nebo technickými službami, které v tom městě či obci dělají úklid. A v tom určeném prostoru si potom všechny ty odpady dáme na plachty a vlastně je rozebíráme podle jednotlivých materiálových skupin. To znamená, zjišťujeme Kolik tam je zátek od piva, kolik je tam těch nedopalků, Aha. kolik je tam třeba plastových lahví, výček od plastových lahví, různých drobných papírků, zbytků potravin a podobně. Každá ta skupina odpadů se počítá na kusy, zjišťuje se takzvaná kusovost, pak se zjišťuje hmotnost té dané skupiny těch odpadků a zjišťuje se samozřejmě objem. A z toho potom vzniká statistika, kolik že vlastně jakých odpadů obsahuje ten littering. Nedopalky, bohužel, co se týče kusovosti, tak jednoznačně vedou. Hmm. Na kusy jich je vůbec nejvíc v litteringu. Ještě my to děláme na různých typech lokali, takže když byste srovnali třeba výskyt nedopalků v parku nebo výskyt nedopalků na autobusových nádražích, tak vždycky vedou ty, ta autobusová nádraží, protože tam, jak se lidi asi zřejmě nudí při čekání, <laughs> tak většina z nich prostě odhazuje nedopalky na zem, takže tam jich je obrovský množství oproti těm jiným druhům odpadu. My potom ten výskyt těch nedopalků nebo ta procenta podílová vlastně používáme na stanovení procent nákladů, kterými budeme platit obcím. Mm -hmm. Jak je to časově náročné? To by mě zajímalo. No, tak, tak není to legrace, když si představíte, že ty týmy vlastně vyrazí ráno, vyrazí do různých typů lokalit, většinou v té konkrétní obci děláme pět. Obchodní ulice nebo ulice, náměstí či návsi. Nádraží, nebo respektive autobusové zastávky, parky a nějaké odpočinkové zóny. Takže než se to všechno obejde, pozbírá, pak to musíte rozebrat, tak to trvá většinou den. Jinak my jezdíme po celé republice, takže ty rozbory děláme v různě velikých obcích, v různě velikých městech, i těch největších městech, tak, aby jsme z toho dali dohromady potřebnou statistiku. Po jaké dlouhé době děláte ty rozbory? Ty rozbory vlastně děláme jednou za dva roky, protože jsme požádali Univerzitu Jana Evangelisty Purkině o vypracování nějaké metodiky, tak, aby to bylo statisticky průkazné. Takže poslední rozbory jsme dělali v letech 2021 a 2022 kdy na jaře 22 se dělaly ještě rozbory takzvaných mokrých smetků. To je taková ta mokrá zvodnělá směs, když jedou ta velká auta a čistí že tím postřikem, čistí ulice, tak my rozebíráme i tady tuhle tu mokrou hmotu. No a letos se ty vzorky dělají po druhé, takže my budeme mít na podzim letošního roku nové výsledky, kolik vlastně nedopalků se vyskytuje jak v literingu, tak v těch uklidových odpadech, tak v odpadkových koších. Já bych tady vlastně ještě doplnil, že ta litteringová studie je základním kamenem vůbec celého toho kolektivního systému, protože předtím, než my jsme vůbec šli žádat o oprávnění provozovat kolektivní systém, tak jsme potřebovali robustní a statisticky relevantní soubor dat, který ale v České republice vůbec nebyl k dispozici, takže bylo potřeba vytvořit celou metodologii od počátku a vlastně tu studii provést, abychom vůbec měli s čím začít a na čem začít stavět. Jasně. Dá se vůbec s litteringem nějak bojovat? Poměrně obtížně, protože litering je spíš sociologický problém než problém mm. odpadového hospodářství. Řada států, řada měst používá různé nástroje. Jedním z represivních nástrojů, nepopulárních jsou samozřejmě pokuty, takže některé státy, některá zahraniční města mají velmi přísné pokuty, mm. když vás přichytí u toho, že odhodíte nedopalek nebo třeba žvíkačku na zem. A v České republice se pokuty moc nepoužívají, sice ve vyhláškách obecně závazných obcí o, udržování veřejného pořádku jsou opatření na to, aby občana neodhazovali odpady, kam nepatří, ale tím nejúčinnějším nástrojem v podstatě je dostatečná síť odpadkových košů a popelníků, kam lidé mohou ty nedopalky odhodit. Takže my vlastně spolupracujeme s obcemi na osvětě, co se týče právě odhazování nedopalků a dalších, dalších druhů odpadů v litteringu, takže nejúčinnějším nástrojem je v podstatě osvěta. Ale je to bych na dlouhou trať, protože naučit lidi, aby se správně chovali, to není úplně jednoduchý. <laughs> Vidíte, já jsem chtěl odpovědět vlastně úplně opačně, a to tím, že proti literingu se bojuje v zásadě úplně jednoduše. A to tak, ano. že každý z nás se bude chovat tak, jak chce, aby to se chovali pravda. ostatní. A no, vlastně vladečen. tohle pravidlo by se mohlo konec konců přenést i na. Jiná odvětví, ale je to asi pouze možné v ideálním světě. A pak jsou taky různé úklidové akce. Spolupracujete s někým? My spolupracujeme s organizací Uklidme Česko, což je vlastně taková největší, největší aktivita, která v České republice probíhá již několik let. Domluvili jsme se na spolupráci, kdy oni nám pomáhají s osvětou, to znamená, při těch uklidových akcích propagují i boj proti odhazování nedopalků. My jsme vlastně teď vyhlásili soutěž pro obce, o které si třeba budeme povídat někdy příště, a tam s touto organizací spolupracujeme taky, protože obce bylo v té soutěži dostávat body i za to, že se účastnili těch uklidových akcí a že v rámci toho dělají osvětu i proti odhazování nedopalku. Oni mají i aplikaci Kam s ním? To je vlastně aplikace, která ukazuje na mapě České republiky v jednotlivých obcích, kam může občan odhodit jednotlivé druhy odpadu. Mezi těmi odpady jsou i nedopalky, když se do té aplikace najedete a vlastně by se vám v každé té obci, která se do toho přihlásí, mělo zobrazit síť sběrných košů, kde jednotlivě v ulicích jsou koše odpadkový, kam může občan od do palky. A to je hezká myšlenka. Já si rozhodně stáhnu novou aplikaci. <laughs> tak jo. Pro tuto chvíli vám děkuji, že jste dorazili. Mějte se hezky. Příště se ještě uvidíme a tentokrát si budeme povídat o světě. Je to tak? Určitě je to tak. Děkujeme. Tak jo. Mějte se. Nashledanou. Díky moc. Nashledanou. Nashledanou.